jste zlomeni. A nemluvím jen o penězích. Mluvím o té únavě, která vychází zevnitř, o té váze, kterou cítíte, když otevřete bankovní aplikaci a vidíte zůstatek, který se nemění, nebo hůře, který se jen zmenšuje. Pracujete od pondělí do pondělí, děláte přesčasy, přijímáte příležitostné práce, polikáte žáby od šéfa a na konci měsíce zbývá úzkost a chybí peníze. Mezitím otevřete Instagram a vidíte tu osobu, která nepracuje ani polovinu toho, co vy, jak přidává fotku v drahé restauraci, mění auto, cestuje. A vy jste tam, počítáte, zda vyjde na zaplacení účtu za elektřinu a ještě zbude na plyn. Nuže, poslouchejte, co vám teď řeknu se vší jasností. Váš finanční život se chystá brutálně změnit. A toto video je toho důkazem. Neklikli jste sem náhodou. Nebyl to algoritmus. Nebyla to zbytečná zvědavost, bylo to přímé volání pro vás. A já vám to v příštích minutách dokážu. Ale k tomu potřebuji, abyste zůstali až do konce, protože nejdůležitější odhalení tohoto videa je v posledních minutách. A pokud odejdete dříve, ztratíte přesně ten klíč, který může vše odemknout. V tomto videu vám ukážu 3 věci. První, konkrétní znamení, že vaše prosperita je v tomto přesném okamžiku sabotována. Druhá, kdo stojí za tímto blokem a jak tato osoba jedná, aniž byste si toho všimli. A třetí, duchovní a praktický postup krok za krokem, abyste tuto hru jednou provždy otočili a přiměli svůj bankovní účet plakat tím, jak bude plný. Pokud jste připraveni na tento obrat, dejte teď like. Toto jednoduché gesto pomáhá tomuto videu zasáhnout další lidi, kteří také potřebují toto poselství. A začněme. Proto jsem pro vás připravil mocnou digitální knihu s názvem Jak vědět, zda vás Bůh zachrání při posledním soudu. Tento materiál byl vytvořen pro ty, kteří jsou v přesném okamžiku, kdy nebe odhaluje to, co bylo skryté, a skryté pohyby vycházejí na světlo. Uvnitř jsou pravdy, které fungují jako duchovní čočky, umožňující vám vidět to, co dříve procházelo bez povšimnutí. Pochopíte, proč existovaly určité bloky, proč určité osoby měly takovou moc nad vaší energií a jak se postavit, aby se to už nikdy neopakovalo. Lidé, kteří k ní měli přístup, mi řekli, že poprvé pocítili, jak se neviditelná pouta přetrhla, že se všeho zmocnila jasnost. Odkaz je v popisu videa a připnutý na začátku komentářů. Pokud něco uvnitř vás potvrzuje, že je to pro vás, neodkládejte to. Přistupte k tomu nyní. Chci, abyste se mnou udělali cvičení. Zavřete na 2 sekundy oči a myslete na svůj finanční život v posledních 12 měsících. Myslete na to doopravdy. Kolikrát jste si dělali plány, které nezmizely z papíru? Kolikrát se objevila příležitost, která se zdála dokonalá a v poslední chvíli vám vyklouzla z rukou? Kolikrát jste se probudili uprostřed noci se sevřeným srdcem, myslíce na dluhy, na složenky, na to, jak zaplatíte nájem? Teď myslete na jinou věc. Kolikrát jste cítili únavu, která nemá vysvětlení? To vyčerpání, které není fyzické. Spali jste 8 hodin, ale probudili jste se zničení. Nedělali jste nic zvláštního, ale cítíte tělo těžké, jako byste celý den nosili cement. Snažíte se soustředit na práci, ale hlava nefunguje. Zdá se, že vaše myšlenky pokrývá mlha. Pokud jste se stotožnili s alespoň 2 z těchto situací, věnujte velkou pozornost. Protože to není normální únava, to není smůla, to není neschopnost. To je blok. A nemluvím poeticky, mluvím doslovně. Brazilský institut geografie a statistiky ukazuje, že více než 60% Brazilců žije s nějakým typem neustálého finančního stresu. Serasa již zaregistrovala více než 72 milionů neplatičů v Brazílii. Jsou to otcové rodin, svobodné matky, oddaní pracovníci, čestní lidé, kteří dělají vše správně a přesto se nedokážou dostat z díry. A otázka, kterou nikdo neklade, zní proč? Protože odpověď děsí. Odpověď obtěžuje. Odpověď hýbe věcmi, o kterých většina lidí raději předstírá, že neexistují. Ale já tu nejsem, abych vám říkal, co chcete slyšet. Jsem tu, abych vám řekl, co potřebujete slyšet. Vezměme to po pořadě. Nejdříve, co říká věda. Neurověda již prokázala, že chronický finanční stres
doslova mění strukturu vašeho mozku. Když žijete měsíce, roky pod tlakem peněz, dějí se ve vašem nervovém systému dvě věci. První, prefrontální kůra, což je oblast mozku zodpovědná za plánování, rozhodování a kontrolu impulzů, drasticky snižuje svou aktivitu. Jinými slovy, ztrácíte schopnost jasně myslet, dělat dobré volby, vidět východiska. Druhá, mozková amygdala, která je centrem strachu, úzkosti a stavu bdělosti, se stává hyperaktivní. Začínáte žít v permanentním stavu bojuj nebo uteč. Vaše tělo chápe, že jste v neustálém nebezpečí a bez přestání vylévá kortizol a adrenalin do vašeho krevního oběhu. Výsledek? Nespavost. Chronická bolest hlavy, zažívací potíže, podrážděnost, potíže se soustředěním, vysoký krevní tlak a samozřejmě stále horší finanční rozhodnutí, protože když je mozek v režimu přežití, nedokáže plánovat budoucnost. Chce jen přežít den. To je začarovaný kruh prokázaný medicínou. Čím více se staráte o peníze, tím hůře se o penězích rozhodujete. A čím hůře se rozhodujete, tím více peněz ztrácíte. A čím více peněz ztrácíte, tím více se staráte. Ale zde je místo, kde většina videí končí. Zde je místo, kde vám ostatní kanály říkají, abyste si dělali tabulku výdajů, abyste si odepřeli kávu, abyste četli knihy o finančním vzdělávání. A to vše je samozřejmě důležité. Ale je to jen polovina rovnice. Protože existuje druhá polovina, které se nikdo nedotýká. Polovina, která operuje v neviditelném. A je to tato polovina, která blokuje váš život. Chci vám položit otázku. A chci, abyste odpověděli srdcem, ne hlavou. Cítili jste někdy, že někdo blízko vás vám doopravdy nefandí? Nemluvím o deklarovaném nepříteli. Nemluvím o tom odpůrci, který se s vámi otevřeně hádá. Mluvím o něčem mnohem jemnějším a mnohem nebezpečnějším. Mluvím o té osobě, která je vždy tam, vždy přítomná, vždy se usmívá, vždy se ptá, jak se máte, ale která hluboko uvnitř cítí nepříjemnost pokaždé, když postoupíte vpřed. Může to být ta kolegyně z práce, která změní téma, když mluvíte o tom, že investujete do nového projektu. Může to být ten příbuzný, který má vždy sarkastický komentář, když si koupíte něco jiného. No ne, ty jsi teď bohatý? Nebo dávej pozor, víš, že kdo vysoko stoupá, z vysoka padá. Může to být ta sousedka, která sleduje vše, co vchází a vychází z vašeho domu, a pak o tom mluví s ostatními. Víte, o kom mluvím. V hloubi svého srdce to víte. A víte jednu zajímavou věc? Když jsem popsal tuto osobu, okamžitě se vám v mysli objevila tvář. Nemuseli jste přemýšlet, nemuseli jste analyzovat. Tvář se prostě objevila. To je vaše intuice, která vám ukazuje to, co váš rozum odmítá přijmout. Tato osoba má obvykle velmi specifický vzorec chování. Chválí vás před ostatními, ale vždy tónem, který vás schazuje. Něco jako, no, to je dobře, že se ti to povedlo, to jsem nečekal. Ptá se na vaše plány s přehnanou zvědavostí, ne proto, že by vám chtěla fandit, ale proto, že potřebuje vědět, jak daleko jdete, aby se cítila ohrožena. A když se ve vašem životě něco pokazí, tato osoba je první, kdo volá. První, kdo se objeví, ne ze soucitu, ale protože váš pád sytí její jistotu. A musím vám říct pravdu, která je možná nepříjemná, ale která může osvobodit váš život. Tato osoba je hlavním kanálem blokování vaší prosperity. Teď, než si pomyslíte, že jsem pověrčivý, dovolte mi vysvětlit, co zatím stojí. Každá seriózní duchovní tradice na planetě mluví o destruktivní síle závisti. Křesťanství klasifikuje závist jako jeden ze 7 hlavních hříchů. V islámu existuje specifická modlitba ochrany proti závistivému oku. V hinduismu koncept drišti mluví o negativní energii přenášené pohledem. V africké tradici, která tolik ovlivnila brazilskou kulturu a spiritualitu, je závist považována za reálnou sílu schopnou způsobit nemoc lidem a zablokovat osudy. A moderní věda začíná potvrzovat to, co staří již věděli. Dr. Masaru Emoto, japonský výzkumník,
provedl jeden z nejvíce fascinujících experimentů 20. století. Vystavil vzorky vody různým typům stimulů. Slova lásky, vděčnosti a požehnání tvořila dokonale symetrické a harmonické krystaly ledu. Naproti tomu slova nenávisti, závisti a prokletí krystaly úplně deformovala a vytvářela chaotické a ošklivé struktury. Teď myslete na následující. Lidské tělo je složeno z více než 60% vody. 60%. Když na vás někdo směřuje závist, když někdo touží po vašem pádu, když o vás někdo mluví špatně za vašimi zády, tato energie k vám dorazí. Není to metafora. Je to frekvence. Je to vibrace. Je to fyzika. A dopad na váš finanční život je přímý, protože peníze jsou energie v pohybu. Prosperita je tok. A když existuje protisíla tlačící proti vašemu toku, co se stane? Vše se zablokuje, vše stagnuje, vše se zadrhne. Víte o tom obchodu, který byl téměř uzavřen a v poslední chvíli se zvrtl? Víte o té práci, která se zdála zaručená a najednou zmizela? Víte o těch penězích, které měly přijít a nepřišly? Ne vždy je to náhoda, někdy je to interference. A teď přichází otázka, o které vím, že ji máte v hlavě. Co s tím mám dělat? Klid, dýchejte, protože toto je přesně ta nejdůležitější část videa a já vás provedu každým krokem. Ale než budu pokračovat, musím vás o něco poprosit. Pokud vám toto video dává smysl, pokud se stotožňujete s tím, co říkám, přihlaste se teď k odběru kanálu a aktivujte zvoneček. Publikuji obsahy jako tento každý týden, každý se záměrem transformovat životy. A když se přihlásíte, nepomáháte jen kanálu. Uzavíráte závazek se svou vlastní transformací. Udělejte to teď a vraťte se k videu. Existuje 5 základních kroků, abyste definitivně odblokovali svou prosperitu. 5 kroků, které kombinují duchovní s praktickým, protože jedno bez druhého nefunguje. Spiritualita bez akce je iluze. Akce bez spirituality je prázdné úsilí. Obojí dohromady je vzorec obratu. Prvním krokem je hluboká emocionální očista. Vím, že v sobě nosíte křivdy. Vím, že jsou lidé, kteří vám ublížili způsoby, které dodnes bolí, když si vzpomenete. Je tam zrada, je tam opuštění, je tam ponížení. Je tam ta osoba, která slíbila svět a dala vám drobky. Je tam ten příbuzný, který měl být útočištěm a byl vaší největší bolestí. Vím to. A je mi velmi líto toho, čím jste prošli. Ale musím vám říct se vší úctou a veškerou láskou, dokud ponesete tuto váhu, vaše prosperita nevstoupí. Není to proto, že by vás Bůh trestal. Je to proto, že křivda funguje jako energetická kotva, která vás drží připoutané k minulosti. A peníze, hojnost, příležitosti, to vše žije v přítomnosti a v budoucnosti. Pokud je vaše energie celá připoutaná k tomu, co již bylo, nezbývá prostor pro to, co bude. Odpuštění není dar, který dáváte druhému. Je to dar, který dáváte sobě. Když odpouštíte, neříkáte, že souhlasíte s tím, co udělali. Říkáte, že odmítáte nosit jed, který vyrobil někdo jiný. Vracíte váhu majiteli. A existuje proto vědecký základ. Studie publikované v Journal of Behavioral Medicine ukázaly, že lidé, kteří praktikují odpuštění, mají významně nižší hladiny kortizolu, lepší kvalitu spánku, méně epizod deprese a překvapivě lepší kognitivní výkon v oblastech spojených s plánováním a rozhodováním. Jinými slovy, odpuštění doslova reaktivuje část vašeho mozku, která vám pomáhá vydělávat peníze. Takže první krok je tento. Dnes, teď, v tomto okamžiku to pustíte. Nemusíte nikomu volat, nemusíte posílat zprávu. Stačí zavřít oči, 3krát se zhluboka nadechnout a v tichosti říct: pouštím vše, co mě poutá k minulosti. Osvobozuji se od veškeré křivdy, volím si svůj klid a svou prosperitu. Udělali jste to, tak jdeme na druhý krok. Druhým krokem je každodenní duchovní pancéřování. V Brazílii máme lidové rčení, které říká: tlusté oko je horší než kouzlo. A není to jen rčení, je to předkovská moudrost, která prošla generacemi, protože je to pravda. Pokud jste terčem závisti a v této fázi videa jsem si jistý, že jste již identifikovali koho, musíte se opancéřovat. A duchovní pancéřování není nic složitého.
Je to zvyk. První věcí je okamžitě přestat vystavovat své plány těm, kteří si nezaslouží o nich vědět. Ten nový projekt, který vyvíjíte, ten podnikatelský nápad, to povýšení, které přichází, si nechte pro sebe. Mluvte o tom, až se to stane. Vystavený plán je zranitelný plán. Je to jako zasadit semínko a nechat slepici vedle něj hrabat. Slepice semínko sezobne dříve, než vyklíčí. Druhou věcí je vytvořit si rutinu energetické ochrany. Může to být modlitba po probuzení. Může to být 5minutová meditace. Může to být dekret. Důležité je dělat to každý den, bez výjimky. Dám vám mocný dekret, který můžete používat ode dneška. Jsem chráněn božským světlem. Žádná negativní energie mě nezasáhne. Veškerá závist poslaná proti mně se vrací ve formě požehnání odesílateli. Kráčím v pokoji, v prosperitě a v plnosti. Opakujte to každý den po probuzení, po 30 po sobě jdoucích dní a řekněte mi, co se stalo. Můžete se sem vrátit do komentářů a říct mi to. Chci slyšet vaše svědectví. Třetí věc, a ta je zásadní. Ukliďte svůj dům. Nemluvím o zametání podlahy. Mluvím o vyčištění energie prostředí. Otevřete okna a nechte vstoupit sluneční světlo. Dejte hrubou sůl do rohu místností na 24 hodin a poté ji vyhoďte do koše. Zapalte bílou svíci a vykonejte modlitbu zasvěcení svého domova. Může se to zdát jednoduché, ale tyto praktiky jsou po tisíciletí používány kulturami celého světa a mají mocný dopad na vibraci prostředí, kde žijete. Myslete na to takto. Váš dům je váš chrám. Pokud je chrám energeticky znečištěn, nic, co děláte mimo něj, nebude fungovat správně. Nejdříve vyčistěte základnu, poté stavte. Třetím krokem je vědomá finanční reorganizace. Vím, že tento krok se zdá základní, ale je zanedbáván neuvěřitelným množstvím Brazilců. Podle údajů centrální banky téměř polovina dospělé populace Brazílie neprovádí žádný typ finanční kontroly. 0. Neví, kolik přichází, neví, kolik odchází, neví, kolik dluží. Žije ve tmě. A žít finančně ve tmě je jako řídit v noci se zhasnutými světly. Jednou narazíte. Chci, abyste udělali následující. Vezměte si sešit, může to být i jednoduchý sešit za 2 reály. A vše si zapište, kolik vyděláváte, kolik utrácíte, kde utrácíte, jaké jsou vaše dluhy, jaké jsou úroky, jaké jsou lhůty. Dejte vše na papír. Vím, že pohled na tato čísla vyvolává strach. Vím, že mnoho lidí raději nechce vědět, protože vědět bolí. Ale zaručuji vám, bolest z nevědomosti je z dlouhodobého hlediska nekonečně větší. Když vidíte problém jasně, přestává být monstrem pod postelí a stává se výzvou s řešením. Poté, co vše zapíšete, rozdělte dluhy podle naléhavosti. Upřednostněte ty s nejvyššími úroky. Vyjednávejte, zavolejte do banky, zavolejte věřiteli, zavolejte do Serasy. Dnes existují programy renegociace, které snižují úroky až o 90%. Mnoho lidí o tom neví a nadále platí absurdní částky čistě z nedostatku informací. Čtvrtým krokem je aktivace dodatečného příjmu. Každá lidská bytost má alespoň jednu dovednost, která může být přeměněna v peníze. Každý. Bez výjimky. Paní Maria, která peče kukuřičný koláč stejně jako její babička, ho může prodávat v sousedství. Pan João, který doma opraví cokoliv, může nabízet služby pronajatého manžela. Ta žena, která má lehkost v mluvení, může pracovat v prodeji. Ten muž, který rozumí rostlinám, může dělat zahradní architekturu. Brazílie má více než 15 milionů registrovaných individuálních mikropodnikatelů a toto číslo každým rokem roste. Většina těchto lidí začala přesně tam, kde jste vy. Bez kapitálu, bez podnikatelských zkušeností, bez sítě kontaktů. Začali s tím, co měli, tam, kde byli, s tím, co věděli. Nemusíte zítra opustit práci. Nemusíte dělat šílenství. Ale musíte začít. I kdyby to bylo pomalu. I kdyby to bylo v malém. Protože hořčičné semínko je nepatrné, ale roste, dokud se nestane největším stromem v zahradě. 5. a poslední krok je nejmocnější ze všech. Předběžná vděčnost. Toto je tajemství, které odděluje ty, kteří zůstávají zablokovaní, od těch, kteří odblokují prosperitu.
Většina lidí děkuje až poté, co dostane. Ale velcí duchovní mistři všech tradic učí, že moc spočívá v děkování předem. Když děkujete za něco, co se ještě nestalo, vysíláte jasnou vibrační zprávu vesmíru. Důvěřuji, věřím. Vím, že je to na cestě. A tato vibrace důvěry a víry je přesně tou frekvencí, která přitahuje hojnost. Ježíš řekl, všechno, o co v modlitbě prosíte, věřte, že jste již dostali a bude vám to dáno. Marek 11.24. Všimněte si pořadí. Nejdříve věřte, že jste již dostali. Poté vám bude dáno. Víra přichází před projevem. Takže ode dneška před spaním chci, abyste řekli, děkuji ti, Bože, za prosperitu, která je již na cestě. Děkuji za peníze, které přijdou na můj účet. Děkuji za dveře, které se již otevírají. Děkuji za obrat, který již začal. Dělejte to každý den. Každý den. A sledujte, co se stane v příštích týdnech. A pokud chcete tento 5. krok ještě více posílit, dám vám extra tip. Kupte si malý sešit a pište si každý večer před spaním 5 věcí, za které jste vděční. Nemusí to být velké věci. Může to být snídaně, kterou jste dnes měli. Zdraví na to, abyste vstali z postele. Úsměv vašeho syna. Slunce, které se objevilo po dnech deště. Chutný oběd. Může se to zdát jako hloupost, ale toto jednoduché cvičení rekonfiguruje váš mozek, aby viděl hojnost tam, kde dříve viděl jen nedostatek. Neurověda tomu říká pozitivní konfirmační zkreslení. Když trénujete mozek, aby hledal důvody k vděčnosti, najde je. A když je najde, generuje dopamin. A když generuje dopamin, cítíte se motivovaní. A když se cítíte motivovaní, jednáte. A když jednáte, výsledek přijde. Teď vám musím říct něco, co jsem málem neřekl. Málem jsem si to nechal pro jiné video, ale mé srdce mi nedovolí si to nechat pro sebe. V příštích dnech se ve vašem životě stane něco, co absolutně potvrdí vše, co jsem zde řekl. Nevím přesně, co to bude. Může to být nečekaný telefonát. Může to být zpráva od někoho, kdo se měsíce neozval. Může to být pracovní příležitost, která se objeví odnikud. Mohou to být zapomenuté peníze, které se objeví na vašem účtu. Může to být odhalující sen, který budete mít tuto noc. Může to být nevysvětlitelný pocit klidu, který vás zaplaví, když to budete nejméně čekat. Věnujte pozornost znamením, protože vesmír potvrzuje těm, kteří věnují pozornost. A až toto znamení dorazí, chci, abyste se vrátili sem k tomuto videu a komentovali, co se stalo. Řekněte mi to. Protože vaše svědectví může být jiskrou, která zapálí víru někoho jiného. Váš příběh překonání může být přesně tím slovem, které někdo potřeboval slyšet, aby se nevzdal. Nyní nastal nejdůležitější okamžik. Pokud jste došli až sem, nejste jen tak někdo. Většina lidí, kteří klikli na toto video, již odešla. Statistiky ukazují, že více než 70% diváků opustí video před polovinou. Ale vy jste zde, zůstali jste, slyšeli jste, cítili jste. A to dokazuje něco, co jsem věděl od začátku. Byli jste vyvoleni. Nebyli jste vyvoleni pro utrpení. Nebyli jste vyvoleni k tomu, abyste žili počítáním mincí. Nebyli jste vyvoleni k tomu, abyste byli ponižováni. Byli jste vyvoleni k tomu, abyste byli prosperující, abyste byli v hojnosti, abyste byli referencí, abyste byli tou osobou, která jednoho dne bude vyprávět svůj příběh a přiměje ostatní lidi plakat nadějí. Chci teď nad vaším životem vyhlásit dekret. A prosím vás, abyste opakovali se mnou. Může to být nahlas, může to být v tichosti, ale opakujte s vírou, s přesvědčením, každým vláknem své bytosti. Ode dneška dekretuji, že nedostatek již nebydlí v mém životě. Dekretuji, že veškerá závist, veškeré zlo, veškerá negativní energie poslaná proti mně se vrací ve formě znásobeného požehnání. Dekretuji, že můj bankovní účet bude naplněn plodem mé poctivé práce a boží milosti. Dekretuji, že ti, kteří se mi smáli, kteří o mě pochybovali, kteří mě ponižovali, uvidí na vlastní oči mé vítězství. Dekretuji, že prosperita je mým osudem a že žádná síla na nebi ani na zemi to nemůže změnit. Je to dekretováno, je to spečetěno, je to vykonáno. Pokud jste dekretovali společně se mnou,
napište teď do komentářů, je to dekretováno a spečetěno. Tato věta není jen komentář, je to semínko, které sázíte do duchovního pole. A každé semínko zasazené s vírou dává plod. Než skončím, chci se vrátit k tomu bodu o osobě, která je blízko vás a fandí proti vám. Vím, že teď po všem, co jste slyšeli, si jste jistí, kdo to je. Jméno již přišlo do vaší mysli, tvář se již objevila a možná cítíte hněv, křivdu nebo chuť ke konfrontaci. Nedělejte to. Nejlepší věc, kterou můžete s touto osobou udělat, je vzdálit se v tichosti. Bez hádky, bez dramatu, bez vysvětlování. Jednoduše přestaňte sytit tento vztah svými sny, svými plány, svou energií. Když se tato osoba zeptá, jak se máte, řekněte vše v pořádku, díky Bohu. A změňte téma. Když bude chtít vědět o vašich projektech, řekněte bojuji jako vždy. A usmějte se. Vaše prosperita bude vaší odpovědí. Představte si tu scénu za 6 měsíců, za rok. Splatili jste ten dluh, který vám každou noc bral spánek. Konečně se vám podařilo koupit to, o co vaše děti prosili, a vy jste jim to nemohli dát. Díváte se na bankovní výpis a cítíte věc, kterou jste roky necítili. Úlevu, klid, svobodu. A ta osoba, která fandila proti vám, zůstane tam, bude se dívat z dálky, nechápajíc, jak se vám to podařilo. Bude se užírat závistí, ztratí spánek snahou odhalit vaše tajemství. A vaše tajemství bude jednoduché. Věřili jste, když nikdo jiný nevěřil. Jednali jste, když všichni pochybovali. Zůstali jste stát, když se vás pokusili srazit. To je pomsta, kterou Bůh autorizuje. Žít tak dobře, že se vaše existence stane svědectvím, které nelze ignorovat. Teď, na závěr, vás musím o 3 věci srdcem poprosit. První, přihlaste se k odběru kanálu, pokud ještě nejste přihlášeni. Stiskněte zvoneček a vyberte vše. Publikuji obsahy jako tento každý týden, každý vytvořený s modlitbou, výzkumem a upřímným záměrem transformovat život toho, kdo se dívá. Druhá, sdílejte toto video. Pošlete ho na WhatsApp, pošlete ho do rodinné skupiny, pošlete ho tomu příteli, který prochází finančními potížemi, té matce samoživitelce, která se snaží vše zvládnout, tomu otci, který přichází domů vyčerpaný a neví, jak zaplatí účty za měsíc. Slovo v pravý čas může změnit život. A toto video může být tím slovem. Třetí, komentujte. Řekněte mi, co cítíte. Řekněte, co dekretujete pro svůj život. Řekněte, která část se vás nejvíce dotkla. Každý komentář, který napíšete, nejen pomáhá algoritmu šířit toto poselství, ale také posiluje váš záměr v duchovním poli. Psané slovo má moc. Použijte tuto moc ve svůj prospěch. Proto jsem pro vás připravil mocnou digitální knihu s názvem Jak vědět, zda vás Bůh zachrání při posledním soudu. Tento materiál byl vytvořen pro ty, kteří jsou v přesném okamžiku, kdy nebe odhaluje to, co bylo skryté, a skryté pohyby vycházejí na světlo. Uvnitř jsou pravdy, které fungují jako duchovní čočky, umožňující vám vidět to, co dříve procházelo bez povšimnutí. Pochopíte, proč existovaly určité bloky, proč určité osoby měly takovou moc nad vaší energií a jak se postavit, aby se to už nikdy neopakovalo. Lidé, kteří k ní měli přístup, mi řekli, že poprvé pocítili, jak se neviditelná pouta přetrhla, že se všeho zmocnila jasnost. Odkaz je v popisu videa a připnutý na začátku komentářů. Pokud něco uvnitř vás potvrzuje, že je to pro vás, neodkládejte to. Přistupte k tomu nyní. Vím, že jste unavení. Vím, že to byly těžké roky. Vím, že byly noci, kdy jste tajně plakali, aby nikdo neviděl. Byly dny, kdy jste se navenek usmívali a uvnitř byli zničení. Byly okamžiky, kdy jste se dívali k nebi a ptali se, dokdy, Pane? Nuže, já vám říkám až doteď. Až k tomuto videu. Až k tomuto okamžiku. Až k tomuto rozhodnutí, které jste učinili, že zůstanete až do konce a vyslechnete si, co vám vesmír chtěl říct. Od nynějška se historie mění. Nová kapitola začíná, stránka se obrací. Vy jste vyvoleni, ne k utrpení, k vítězství, ne k počítání mincí, k počítání požehnání,
Ne k pláči smutkem, k pláči vděčností. Váš bankovní účet přeteče. Vaši nepřátelé spolknou pláč. A vy se ohlédnete zpět a pochopíte, že každá bolest, každá slza, každé ponížení bylo cenou vstupenky k mimořádnému osudu, který byl vždy váš. Bůh vám žehnej. Vesmír se spikl ve váš prospěch. A vaše hodina, můj bratře, má sestro, vaše hodina nadešla. Uvidíme se v příštím videu. A pamatujte, vraťte se sem a řekněte mi, až k obratu dojde. Protože já budu čekat na vaše svědectví.